To, že je člověk v textu, který napsal, objeví něco, co nečekal, vůbec nezamýšlel, to je asi úplně, úplně normální a běžná součást procesu. Já si myslím, že vlastně hledání toho nezamýšleného a toho, co překračuje rámec nějakého autorského záměru, že to je vlastně základní modus operandi vůbec umělecké činnosti a psaní, jak by smet. A samozřejmě to, jestli to člověk najde, strašně záleží na kultivaci jeho vlastní citlivosti a na schopnosti poslouchání toho, co mu vzniká pod rukama. No a tenhle jev má svoje jméno, je proto termín serendipita, což je dost srandovní pojem. A je to pojem, který je odvozený od perské pohádky Tři princové ze Serendipu, který právě díky vlastnímu důvtipu a imaginaci vlastně objevovali věci, který nečekali. A na tom je ten příběh založený a já si myslím, že tohle je jeden prostě z principů, se kterým pracují všichni, kdo píšou. A nejenom píšou. No a pak je tam ještě jeden rozměr. Prostě psaní je nějaký typ hry, literatura je společenská hra svýho druhu. A ve hrách vznikají prostě nepředvídatelné herní situace, které jsou součástí té hry. A je dobrý jich vlastně umět využít a to překvapení odvyprávět, jak nejlíp to jde. Takže vznikání nečekaného a nečekání očekávaného je jedna z těch nejzábavnějších částí procesu.